Tak dobré ráno. Vítejte všichni na novém místě. Jste nadšení, sedí se vám dobře. Jestli se vám nesedí dobře, tak příště přijďte ještě dřív, pojďte si sednout dopředu, ty židle jsou pohodlnější, ty jsou vepředu. A nebo zase úplně vzadu. Takže to je na vás. Chci vás tady všichni moc přivítat. Místo se změnilo, Bůh se nezměnil. A jsem moc vděčný, že vy jste se nezměnili, že jste všichni dorazili. A víte, povedlo se. Díky Bohu, opravdu. To byl jediný možný vlastně. Jinou možnost nemáme. Kluci, já bych chtěl poděkovat všem, kteří včera ještě pomáhali se stěhováním. Samozřejmě i těm, kdo pomáhali minulou neděli. Zvlášť bych chtěl ocenit teda zvukařský tým, který tady včera byl asi 5 hodin, 4 hodiny tady strávili. To byl Jaromír, Dan Mikeš a vzali účetníka Radima Hladíka sebou. Možná nová zvukařská hvězda. Opravdu to bylo je to únavné to všechno pozapojit na novém místě a věřím, že už se to všechno sedne, takže tolik úvodem, jsem nadšený opravdu, že věřím, že nám Bůh zaopatřil takové krásné místo. Děkujeme i paní vedoucí manažerce tam vzadu za barem, paní Slavíkový. Která s náma taky tráví víkend. Byla tady včera, je tady i dneska. Ujistit se, že všechno funguje tak, jak má. Takže ještě jednou vítejte. Věřím, že se tady dobrým způsobem zabydlíme. Mně dneska ráno přišlo slovo, já mám jednu takovou známou. Paní je to manželka pastora z Ameriky, z města Altus, a ona mi poslala verš. Já věřím, že to taky nebyla náhoda, abych vám chtěl přečíst. Je to Izajáš, si už nám funguje promítačka, Izajáš 42:16. Povedu slepé cestou, kterou neznali. Dám jim kráčet stezkami, které neznali. Temnotu před nimi proměním ve světlo a hrbolatá místa v rovinu. Toto jsou věci, které učiním a kterých nezanechám. Slepé. I kdybychom byli slepí a neviděli nějaké věci, které potřebujeme vidět, tak Bůh nás povede cestou, kterou jsme neznali. Dá nám kráčet stezkami, které jsme dosud neznali, a Bůh tmu promění světlo, hrbolatá místa v rovinu. A závěrem je psáno, že Bůh ty věci učiní a že jich nezanechá, že je bude činit dál a dál a dál. Tak jsem rád, že nám bylo sesláno toto úžasné slovo na cestu. Věřím, že se to naplnilo už i tím, že jsme se mohli takhle krásně přestěhovat. A věřím, že to je slovo pro každého z nás, na povzbuzení. A tak teď budeme uctívat a oslavovat Boha zpěvem, chvalami. Dneska nám hraje tým mládeže. Těšte se, hráli už v pátek večer, kdo jste tam byli, tak jste je zažili. Mají natrénovanou nějakou i novou píseň. Takže vítejte. Můžeme se prosím teď postavit malou rozcvičku. Já věřím, že to slovo se naplní, že Bůh má pro nás nové věci. Že budeme zažívat nové věci na tomto novém místě. Tak pojďme teď v modlitbě poděkovat za Boží dobrotu a za ty věci, které Bůh pro nás má. Drahý Pane, já ti chci poděkovat za toto dnešní ráno, za ten krásný den, za to, že jsme nezůstali jako společenství bezdomovci a že se nemusíme teď scházet někde v parku a že se nám zaopatřilo toto krásné místo. My žehnáme tomuto místu. Modlíme se za to, aby toto místo prospívalo. Aby všichni, kdo sem chodí za jakýmkoliv účelem, aby tady zažívali tvůj pokoj, aby tady zažívali jednoduše něco jiného, něco zvláštního. A mohli
uprostřed toho zmateného života a zmateného světa, tam venku, tady nacházet odpočinek, nacházet tady místo, kde načerpají, ať už tady sem přicházejí v průběhu týdne za jakýmkoliv účelem. A modlíme se za to, aby v neděli ráno, abychom tady mohli být s tebou. Za to se modlím na prvním místě, aby to nebylo prázdné náboženství, ale abychom se tady skutečně osobně, každý z nás, setkávali s tebou. Udělej ten zázrak, Bože, ať každý, kdo sem přijde na bohoslužbu, zažije něco od tebe, setká se s tebou. A tak vidět, chceme oslavovat a chválit a děkovat ti za to, jaký jsi, za to, co jsi pro nás udělal, i za tyto prostory, za tento dnešní den. Sláva tobě. Amen. Hey, good morning, everyone. Dobré ráno všichni. Good morning. It's a pleasure to be with you here today. Je to pro mě výsada, že tady s vámi dnes můžu být. This is an exciting day. To je úžasný den, vzrušující den. And you have this crazy Texan with you here today, and I'm glad to be here. V tomto dni vás doprovodí takový bláznivý Texasan. A já jsem rád, že tady s vámi můžu být. And hey, let's give a big hand to the worship team. Didn't they do a really good job? Pojďme zatleskat hudebnímu týmu. Udělali skvělou práci, líbilo se mi tam. It's great to be in the Czech Republic. Je skvělé být v České republice. And I've been here in Europe now for 2 months. Já už teď jsem v Evropě 2 měsíce. This is my 6th nation to minister in. Během této cesty jsem už v 6. národě, kde můžu sloužit. And this is our final service. A tohle je ve skutečnosti poslední shromáždění této šňůry. And it's been a wonderful time. A byl to úžasný čas. And my wife was able to join me for a portion of this ministry trip. Na část toho služebního výjezdu mě doprovodila moje manželka. And I have to tell you, she's been labeled in Hungary as Mrs. Colombo. V Maďarsku ji označili za paní Kolombovou. Yeah. They've heard a lot about her, but they've never seen her. Protože ona byla taková, že oni hodně slyšeli, ale nikdy v životě ji neviděli. So finally she was able to come to Hungary and Czech Republic, and I want to welcome her. Give her a big hand. I'd like for her to say hello. Konečně dorazila se mnou i do Maďarska a do Čech, takže ji vítám a chtěl bych, aby ona řekla pár slov. Good morning. Dobré ráno. I'm so excited about the new place that you have. Já jsem strašně nadšená z toho nového prostoru, který máte. And that God is doing a new thing. Že Bůh dělá nové věci. I was praying and I'm like, Lord, I want to be able to give them a word of encouragement. A já jsem se modlila a říkala jsem, Bože, já bych jim dneska chtěla dát slovo povzbuzení. So what would you have me share with them? Takže co chceš, abych s nimi sdílela? He said, Jonah. On řekl. Okay, what else you got? He said, Jonah, I said, what else you got? Aha, on řekl, Jonáš, a říká, dobře, a co dalšího máš? Kind of like Jonah was told to do something, but he ran the other way. Ale víte, Jonáš, jemu Bůh řekl, aby něco udělal, ale on běžel úplně na druhou stranu. But it's always better to be obedient. Ale vždycky je lepší Boha poslouchat. And sometimes God tells us to do something. Někdy Bůh nám něco řekne. And we're like, no. A my jsme tak, ne. I want to do this over here. Já chci udělat tady tohleto. But I encourage you to step out and do what God says to do. Ale já vás chci pozbudit, abyste vykročili a udělali to, co vám Bůh říká, že máte udělat. Because when Jonah did what God said, a whole nation was saved. Protože když Jonáš udělal to, co mu Bůh řekl, tak celý národ se obrátil k Bohu. It may not be a nation that God's sending you to. Možná to není národ, ke kterému tě Bůh posílá. But he has a special purpose in anything that he tells you to do. Ale má speciální záměr v čemkoliv, co ti říká, aby si udělal. And he will turn it into something beautiful. A promění to do něčeho skvělého a nádherného. Just like he's given you this place of beauty, a place of growth, and a place of joy. Tak jako dal tohle místo krásy, místo růstu a místo radosti. So don't be afraid to step out. Takže se nebojte vykročit. Bless you. A Bůh vám požehná. Hey, I have a special announcement. Já mám ještě takové speciální oznámení. That tomorrow we celebrate
34 years of marriage, our anniversary. Teď můžete zatleskat, protože jste nerozuměli, že zítra oslavíme 34. výročí svatby. And really, she's the one that really needs the hand clap, being married to me for 34 years. Víte, ten potlesk ve skutečnosti byl pro ní, protože se mnou vydržela 34 let. It's been a wonderful time. It's been full of adventure, full of challenge, and full of miracles, our marriage. Naše manželství byl úžasný čas, spoustu dobrodružství, nádherných věcí, ale taky spoustu zázraků. And I'm very thankful for the family that God's given me. A jsem vděčný za rodinu, kterou mě Bůh dal. For those that don't know us, we have 2 married children and 6 grandchildren. Pro ty z vás, kdo to nevíte, máme 2 už ženaté vdané dospělé děti a 6 vnoučat. And so we're enjoying life. Užíváme si život. Amen. I want to thank Pastor Stan and Yezina for their hospitality. Chci poděkovat pastorovi Standovi a Jiřince za jejich pohostinnost. And of course Justin and Lucy for spending time with us. Samozřejmě i Justinovi a Luce, že s námi strávili čas, tráví čas. We've been eating very good here in the Czech Republic. Opravdu se nám tady dobře jí v České republice. Yeah, I need a new fitness plan. Myslím si, že potřebuji nějaký nový fitness plán. We have some really good food around here. Protože to jídlo je tady hodně dobrý jídla. So, gonna miss it. Amen. O tom se bude stýskat. Amen. Amen. I believe I have a word for you today that is going to touch your hearts. Věřím, že mám pro vás slovo, které se dotkne vašich srdcí. And listen, you got up, you dressed, and you made your way over here. So let's make the most of it. Yeah. Poslyšte, vy jste takhle o víkendu vstali, museli jste se oblíknout, museli jste se sem dorazit. Tak co kdybychom z toho vzali maximální užitek? Did you come with expectation in your heart today to receive? Přišel jsi sem dneska s očekáváním v srdci, že něco přijmeš? Amen. Hey, this is a living word. Poslyš, tohle je živé slovo. And it's powerful. A je mocné. And it brings forth life. A nese v sobě život. And it brings forth fruitfulness wherever it's received. A když ho přijmete, tak přináší i ovoce. And so as we look to the Word of God today, I believe it's going to bring forth fruitfulness in our lives. A tak dneska se podíváme do Božího slova. Věřím, že to přinese ovoce do našich životů. Amen. God is on the move. Bůh jedná, Bůh se pohybuje. He is in Europe and across the world. Bůh pracuje v Evropě, po celém světě. And I'm glad I'm part of His family. Are you glad you're part of the family of God today? A já jsem vděčný, že jsem součástí jeho rodiny. Jste vděční, že jste součástí jeho rodiny. Amen? Amen. All right. Hey, what time do we let out? Midnight? No? Se ptá, kdy máme končit. No. Půlnoci by bylo trochu pozdě. Well, I want to encourage you that the path that we walk Okay, all right, got it. Yeah. Hey, I love this little river you have right out here. Mně se líbí tady ta řeka, kterou tady máte. You got ducks and everything. Yeah. Zjišťuju, že tady jsou všude kachny v Čechách. But you know, it reminds me of the Christian life. Ale připomíná mi to i křesťanský život. That in our life, there are times we have to cross rivers into new territory. Protože někdy v životě přijdeme na místo, kdy musíme překročit nějakou řeku, abychom vyšli na nové území. And a lot of times we can't see past our hand, but God sees way into the future. A my častokrát nevidíme za hranice nebo za naší ruky nebo příštího kroku, ale Bůh vidí do budoucnosti. And He's always bringing us to broader places, to bigger territories. A Bůh nás vždy přivádí na nové, širší území, na jakoby takové obsáhlejší místa. There's times we have to cross rivers to come into the new territory that He's giving us. Ale než se tam dostaneme, tak musíme překročit řeku nějakou, abychom došli na to nové teritorium. Now we may not always understand what's happening. A vždycky nerozumíme možná tomu, co se děje. But He knows what He's doing. Ale on ví, co dělá. And I really believe that this move that you've made, this fresh start, is by the purpose of God. A já věřím, že i tento krok, toto přestěhování, že v tom je Boží záměr. And the very reason that He's brought you to this place, in this part of the city, He knows what He's doing. A i to, že jste zrovna na tomto místě, zrovna na tomto místě města, Bůh ví, co dělá.
And you can trust him. A můžete mu důvěřovat. You can trust the heart of God, the plan of God, the purpose of God. Můžete důvěřovat Božímu srdci, Božím záměrům, Božím plánu. Amen? Amen. Amen. I want to get right into the message here today, and we're going to look in the Gospels. Chci přejít hnedka do poselství, podíváme se do evangelií. And I want to tell a little story before we look at the scripture. A než se podíváme do Bible, tak bych chtěl říct jeden příběh. There was a captain of a large ship, and he looked into the night and he saw a bright light. Byl jeden kapitán takové velké lodi, dívá se do temné noci a najednou vidí zářivé světlo. And he told the signal man to send a message toward the bright light. A muži, který byl zodpovědný za signalizaci, jako dal pokyn, aby vyslal signál směrem k tomu světlu. And the message was, alter your course 10 degrees south. Teda, aby vyslal poselství. A on mu řekl, že má změnit kurz o 10 stupňů na jih. And he received a message back. A posílal mu zprávu. A zpátky přišla zpráva od něj. Alter your course 10 degrees north. Lodi jeli proti sobě a on říká, zpátky přišla zpráva, ne, my nebudeme měnit kurz o 10 stupňů na jih, vy změníte kurz o 10 stupňů na sever. Well, the captain was furious to receive that kind of a message. A kapitán z toho byl skutečně takový trochu zděšený, že dostal takovou zprávu. He sent another message, alter your course 10 degrees south, I am a captain. A říká, ne, vy uhněte 10 stupňů na jih, já jsem kapitán. He received a message back, alter your course 10 degrees north, I'm Seaman First Class Jones. Just a real low ranking. Aha. A zpátky přišla zpráva, ty odboč o 10 stupňů na sever, já jsem nějaký Seaman Jones, nějaký obyčejný prostě námořník. And so the captain sent one more message. He said, alter your course 10 degrees south, I am a battleship. A on nakonec říká, vy uhněte o 10 stupňů na jih, protože my jsme bitevní loď. He received a message back, alter your course 10 degrees north, I am a lighthouse. Zpátky přišla zpráva, ne, vy uhněte o 10 stupňů na sever, protože my jsme maják. You know, there are times we need to change the course of our life. Víte, skutečně jsou někdy situace, kdy jsme to my, kdo musíme změnit kurz našeho života. And there's times that the course of our life is changed without our permission. A někdy se kurz našeho života změní, aniž bychom k tomu dávali svůj souhlas. And there's sometimes we have to just stay the course. A potom jsou jiné samozřejmě situace, kdy musíme držet ten kurz, kterým už jdeme. But I want to encourage you today. Ale já vás chci dnes povzbudit, That 3 weeks ago you didn't know you were going to be meeting here. že před 3 týdny jste vůbec nevěděli, kde se sejdete, nebo že se sejdete tady. The course of the path was changed really without your control. Bez vaší kontroly se dramaticky změnil kurz vaší plavby. But that's not necessarily a bad thing. Ale víte, to nemusí být špatná věc. Sometimes God has to shift and arrange things to get us out of a comfort zone because of where He wants to bring us. Bůh nás někdy potřebuje trochu zatřást a trochu vyvést z naší komfortní zóny, protože nás chce vést na nová místa. And there's another group of people that experienced that type of change. Their life course was changing without their control. Je spoustu lidí, kteří prožívají to, že běh jejich života náhle se dochází v něm ke změně, aniž by to dokázali ovlivnit. And I want to tell you their story this morning. A jsou nějací lidé a já bych vám chtěl říct jejich příběh. And we find this in the book of John, the 21st chapter. Takže první ten příběh je v Janově evangeliu 21. kapitole 1 až 3. And verse 3. Podívám se do verše 3. Just a short passage. Jan 21:3. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Řekli mu, i my půjdeme s tebou. Vyšli a vstoupili do lodi, ale oné noci neulovili nic. Now, the backdrop of this story is these are disciples who had followed Jesus.
A takové pozadí toho příběhu je, že tyto učedníci jsou učedníci, kteří následovali Ježíše. And they lived with him for 3 years. They saw everything he did. They heard every word that he said. Žili s ním po dobu 3 let, slyšeli každé jeho slovo, viděli všechny jeho činy. And they had come into a rhythm of being with Jesus. Dostali se do takového rytmu, že bývali s Ježíšem. And they had great expectation. They were hoping for a kingdom to emerge, and Jesus would be the ruler. A oni měli obrovské očekávání a očekávali, že přijde nové království, kde Ježíš bude vladařem toho království. They left everything to follow Jesus. Všechno nechali být, všeho zanechali, jen proto, aby mohli Ježíše následovat. They had fully given themselves to follow Jesus as disciples. Plně se odevzdali tomu, aby mohli Ježíše následovat jako jeho učeníci. But the course of their life changed. Ale kurz jejich života se náhle změnil. And it wasn't by their control. A oni to prostě neměli pod kontrolou. It was like unexpectedly everything changed. Jesus, he went to the cross, he was crucified, but yet he rose again on the 3rd day. Stalo se to, že Ježíš šel na kříž, byl ukřižován, ale 3. dne vstal z mrtvých. And after his resurrection, he presented himself alive, and he did many miracles to prove that he was the living Jesus. Po svém vzkříšení se prezentoval a dokázal mnoha důkazy, že je živý Ježíš a že byl opravdu vzkříšen. And this story here is about another time when he would reveal himself to his disciples. Tento příběh se právě odehrává v té době, kdy on se zjevuje svým učedníkům. And so things were different, and he was not with them 24 hours a day that they could see visibly. V tu chvíli se věci změnily. Oni už najednou nebyli s Ježíšem 24 hodin denně. On tam viditelně s nimi nebyl, jenom se jim občas ukázal. It was an uncertain time for them. A pro ně to byla nejistá doba. They had given everything to follow Jesus. Protože do té doby všeho zanechali jen proto, aby Ježíše mohli následovat. But now things had changed. Ale nyní se věci změnily. They didn't really realize at this time Jesus was setting them up for what he was about to do through them in the earth. A oni ještě v tu chvíli netušili, že Ježíš jenom nastavuje situaci, nastavuje věci na ty větší věci, které chce dělat na zemi. They must have felt lonely. Museli se cítit osamělí. They must have felt afraid. Museli pocítit strach. They were no longer in their comfort zone. Už nebyli ve své komfortní zóně. What would the future have for them now? A říkali si, co asi přinese budoucnost. And so Peter says, well, I'm going to go back doing what I know what to do. I'm going fishing. A Petr říká, no já se vrátím k tomu, co znám nejlépe, budu rybařit. And there are 6 other disciples that say, you know what? Peter's a good fisherman. I'm going with him. A bylo 6 dalších, kteří řekli, no, Petr je fakt dobrý rybář, tak jdeme s ním. Hey, we've got to feed our family. Musíme přece nakrmit svoje rodiny. Let's follow Peter. Tak pojďme následovat Petra. He knows where all the good fish are. On ví, kde jsou ty dobré ryby. But something happened that night. Ale toho večera se něco stalo. They worked all night long and they caught nothing. Že pracovali celou noc a neulovili vůbec nic. They were holding empty nets. A drželi si v ruce prázdné sítě. And so this was really strange for them. A to pro ně bylo velice divné. No doubt they were probably thinking if Jesus was here, this wouldn't be happening. A jistě napadalo, no kdyby tady byl Ježíš, tak by se něco takového nestalo. I want to talk to you today on the subject of turning your trials into testimonies. A to moje kázání dnešní se jmenuje jak změnit vaše testy nebo zkoušky, kterými procházíte ve svědectví. Really, I want to focus on how Jesus can take our darkest moments and make a miracle out of it. Chci se podívat na to, že Ježíš dokáže vzít naše nejtemnější okamžiky a změnit je v zázrak. And so that's what we're going to look at today. A na to se dneska podíváme. So Peter, he had his friends and they went fishing, they caught nothing. Takže Petr a jeho kamarádi šli rybařit, dali do toho veškeré úsilí, nechytli vůbec nic. I'll call this a night season. Víte, tomu říkám takové období noci. These are times in our life that are confusing times. Jsou to období v našem životě, kdy jsme zmatení. No doubt, every time they cast a net into the water and they brought it back and nothing was in it, they were really discouraged. Oni pokaždé házeli síť do moře, do vody a znova ji vytahovali a pokaždé tam nebylo nic. A museli z toho být velice odrazení.
Now they had been used to seeing Jesus do all kinds of miracles. Do té doby byli zvyklí pozorovat Ježíše, jak dělá spoustu zázraků. Every form of sickness that was brought to him was healed. Každá forma nemoce a choroby byla uzdravena, když lidi přišli k němu. He would multiply bread and fish and feed thousands of people. Ježíš dokázal rozmnožit chléb a ryby a nakrmit tisíce lidí. But in this moment, no doubt, they felt like he was on the other side of the universe. Ale v tuto chvíli se jistě cítili, že Ježíš je na druhé straně vesmíru. And this is a picture of their best human effort coming up short. A je to obraz toho, že oni do toho vložili veškeré své lidské úsilí, to nejlepší, co měli, a ničemu to nebylo. When I read this story, it speaks to me about I'm giving it my best, but I'm coming up short. Promlouvá to ke mně tak, že někdy dávám do věcí úplně všechno, co můžu, a není z toho vůbec nic. I'm trying, but I'm not getting anywhere. Snažím se a snažím a nikam to nevede. I'm confused. Jsem z toho zmatený. I'm frustrated. Frustrovaný. It's aggravating. Je to takové nepříjemné. And I feel uncertain about my future. A cítím se nejistý ohledně budoucnosti. These are the dark seasons, the night seasons of our lives, and we all experience this at one time or another. To jsou ta temná období našich životů, období noci, a občas každý takové období zažíváme. Just because we follow Jesus doesn't mean we will not experience a night season occasionally in our lives. Jen proto, že následujeme Ježíše, neznamená, že nebudeme zažívat temná období občas. Casting a net over and over and over. Kdy znova a znova hodíme tu síť. And especially for Peter, this had to be very difficult. A hlavně pro Petra to muselo být velice těžké. Because if you know, are there any fishermen in here? People that like to fish? Máme tady mezi sebou nějaké rybáře, lidi, kteří rádi rybaří? Well, you know, a fisherman's pride is holding up that fish for a photograph. Takže víš, že pýcha toho rybáře spočívá v tom, že se vyfotí s tou rybou, že? Yeah, taking selfie with a fish, you know. Že si udělám selfiečko s rybou, že? Telling everybody how big it is. A všem budu vyprávět, jak velkou rybu jsem ulovil. Yeah, but this no doubt for Peter was extremely discouraging. A tak pro Petra to muselo být extrémně odrazující zkušenost. I don't know of anything that troubles our heart more than uncertainty. A nevím, co by nás mohlo víc rozhodit a trápit naše srdce než nejistota. Because by nature we want security. We want a solid plan. Protože my chceme takovou bezpečnost od přirozenosti, chceme takový jako pevný plán. And nothing can grip our heart with fear like uncertainty. A nic nedokáže nás rozhodit a uvést do strachu naše srdce jako nejistota. Those moments when our mind is filled with all kinds of questions like, what's happening to me? Where's all this headed? Takové ty okamžiky, kdy nám pracuje hlava, mysl jde na plné obrátky a říkám si, proč se mi tohle děje, co se to stalo? I know what that's like. Já to znám. I've experienced night seasons in my life. A já jsem ve svém životě zažíval období temná, období noci. Times when the course of my life changed and I was taken by surprise. Období, kdy přišlo nějaké překvapivá radikální změna a můj život nabral jiný kurz. I know what it's like to feel overwhelmed and burdened by the pressures of uncertainty. A vím, jaké to je cítit se takový přemožený tou nejistotou, která je před námi. Having known and walked with God and seen God do many things and experienced many miracles in our life, yet in a night season it's a troubling time. A dokonce i když člověk už předtím zažil spoustu zázraků, spoustu boží moci a skvělých věcí s Bohem, tak stejně, když přijde to období tmy, tak to člověka znepokojí. I can understand these disciples. A já rozumím těm učeníkům. Doing the best they know to do, but yet still coming up short. Kdy do toho dali veškerou své úsilí, veškeré své znalosti a nic z toho nebylo. All night long. Po celou noc vyvařili. Working hard. Pracovali tvrdě. I remember a time in our ministry we experienced a night season like this. Vzpomínám na čas, kdy jsme takové období temna prožívali v naší službě. It was early in our ministry. Bylo to z kraje, z počátku naší služby. And we were in a very difficult place and we were praying, Lord, we need some answers. A byli jsme na takovém tvrdém místě v životě a modlili jsme se, Bože, my potřebujeme nějaké odpovědi. And he revealed a course, a path for us to take.
A Bůh nám zjevil stezku, kterou se máme vydat. And we knew that he had spoken to us, and we were sure of it. Věděli jsme, že k nám promluvil, že jsme se tím jistí. It involved us resigning from one church and moving 1,000 miles away. A vedlo to k tomu, že jsme jako rezignovali v jednom sboru a modlili jsme 1,000. A přestěhovali jsme se 1600 km daleko. Away from family, away from everything that we knew. Pryč od naší rodiny, pryč od věcí, které jsme znali. I remember our daughter was 6 years old and my son was 3 years old. Naší dceři bylo tehdy 6 let, synovi 3. And it's like we were stepping into the unknown. A bylo to jako, když člověk vykračuje do neznáma. Sort of nervous about it. Byli jsme z toho takový nervózní. A little bit anxious about it. Trošku takový ustraní. But we knew it was the direction to go. Ale věděli jsme, že to je ten správný směr, který máme jít. And so we go to the new city. I had a job lined up, everything, a place to live. Everything was going great. Přestěhovali jsme se tedy do nového města, sehnali jsme místo k bydlení, měl jsem práci a všechno vypadalo dobře. I felt really good about it because I felt we were in the plan of God. We were obeying God. Yeah. A v tu chvíli jsem se cítil velice dobře, zdálo se mi, že jsme v Božím plánu, že ho následujeme. But it wasn't long till, I don't know, maybe a month later, I got notice from the job like, you have no more job. Netrvalo ani měsíc a dostal jsem zprávu z té práce, z toho zaměstnání, že mi bylo řečeno, že už žádnou práci nemám. And at the same time, the home we were living in, the owner says, you have to move out, we're selling. A bydleli jsme v pronajatém bytě a majitel nám oznámil, musíte se vystěhovat, protože prodáváme ten byt. You talk about being overwhelmed. Tak to jako když mluvíme o tom, co člověka dostane na kolena, tak to byl ten případ. And you talk about a grown man wanting to cry. A to jsou situace, kdy i dospělý chlap se mu chce plakat. Man, I know none of the men will admit crying in here, so. Já vím, že nikdo tady z chlapů nepřizná, že někdy brečel. But I was terrified. Ale já jsem byl zděšený. I had no money. Neměl jsem žádný peníze. And we were going to be homeless. A vypadalo to, že z nás budou bezdomovci. 1,000 miles away from anyone we knew. A to všechno 1000 mil nebo 1600 kilometrů od místa, kde jsme někoho znali. And I knew we took the right direction. I knew we obeyed God. A přesto jsem věděl, že jsme udělali správnou věc, že jsme šli správným směrem a poslechli Boha. But I was looking at my wife and my 6-year-old and my 3-year-old and I'm saying, why? Oh, what have I done? Nicméně jsem se díval na svoji manželku, 6letého syna, 3letou dceru a říkal jsem si, co jsem to jenom provedl, co jsem to udělal. Things were out of my control. Věci se vymykly z mé kontroly. I didn't know what to do. A nevěděl jsem, co dělat. So I was like desperate. You ever been desperate before? Byl jsem zoufalý. Stalo se vám to někdy, že jste byli zoufalí? And so I said, I have got to get with God's people. I heard there was a men's meeting. So I said, I had just enough gas to get there. So I got to get there. Říkal jsem si, no musím nějak někam mezi křesťany a zjistil jsem, že tam je nějaké setkání pro muže a měl jsem akorát tak dost benzínu na to, abych tam dojel. My wife was putting our children to sleep and I headed out to this men's meeting just to get in the presence of God. Moje manželka uložila děti ke spaní a já jsem měl na to večerní setkání pro muže. Prostě proto, abych nějak vstoupil a vkročil do Boží přítomnosti. I had been putting out applications for jobs, but nothing was happening. Posílal jsem životopisy, snažil se získat práci, ale nic nefungovalo. But something happened. Ale tehdy se něco stalo. They were worshiping, and after the time of worship, a man that I didn't know, he stood up and he pointed at me and he gave me a word. Běžel tam uctívání, tak jako tady dnes, a potom uctívání povstal muž, který mě vůbec neznal a ukázal na mě. In a time of uncertainty, in a time of frustration and fear, I'd received a fresh word. A uprostřed frustrace a strachu a obav jsem dostal živé, čerstvé slovo. And I was so excited about it because it gave me so much hope. A to slovo mi dalo tolik naděje, byl jsem z toho nadšený. At that time, nothing had changed in my situation, but I had a whole lot of hope. V tu chvíli se okamžitě nezměnila moje situace, ale už jsem měl čeho se držet a měl jsem naději. Because in these night seasons, that's where hope is crushed and dreams are lost. Protože v těchto obdobích tmy
je vlastně, člověk může střít o naději a o doufání, o radost. O sny. Those are times when God seems so far away and he doesn't even hear my prayers. Jsou to doby, kdy se zdá, že Bůh je tak vzdálený a že ani neslyší moje modlitby. I was so glad to receive a word. Já jsem tak šťastný, že jsem přijal opravdu konkrétní slovo. It like caused a river of joy to come up on the inside of me. Jakoby vevnitř mě se probudila řeka radosti. And so I had to borrow money to buy gas to get back home. I had no money and no gas to get home. Já jsem si musel od někoho půjčit peníze na cestu domů, na to, abych si mohl koupit benzín na cestu domů, neměl jsem vůbec nic. But I was full of expectation. I was full of hope that yeah, we are in God's will. Ale byl jsem plný očekávání, plný naděje. Ano, jsme uprostřed Boží vůle. And because we're in God's will, something is going to turn around for us. A protože jsme v Boží vůli, něco se změní pro nás. Now, I know my wife and I know the rule. If I'm asleep, she says, do not wake me up for any reason. Já znám svoji manželku a znám ty pravidla. Manželky pravidlo zní, pokud spím, tak mě z žádného důvodu nebuď. Well, I didn't care about her rules. V tu chvíli jsem se vykašlal na její pravidla. I was so full of hope that I went to the bedroom and I shook her. I said, guess what? Guess what? Ve mně vzrostla taková naděje, že jsem šel do ložnice a zatřásl jsem a říkal jsem, hádej, co se stalo. And she's looking at me like, yeah, like I'm about to kill you? Is that why? You know? A ona se na mě tak podívala jako, no, co se stalo, co se děje, no, že se tě chystám zabít, to mi chceš říct? I said, we've got to make it, we're in God's plan. Já jsem jí říkal, my to dáme, my to zvládneme, jsme v Božím plánu. And I want you to know that God performed His word. A chci vám říct, že Bůh své slovo naplnil. And that next week I got a job making more money than I ever made in my life. A hned příští týden jsem dostal novou práci, kde jsem si mohl vydělávat víc peněz, než jsem do té doby, kdy v životě vydělával. I was able to get on track financially. I worked there for 4 years. Takže jsme se stabilizovali finančně, pracoval jsem tam 4 roky. And God turned my trial into a testimony. A Bůh změnil ten můj zápas ve svědectví. He turned my greatest fear into joy. Můj největší strach změnil v radost. He turned that time of loneliness into a time of great presence. A ten čas té samoty a toho osamění změnil v čas vnímání jeho přítomnosti. And I don't know what burdens you brought with you today. A já nevím, jaká máte břemena, co vás dneska obtěžkává. You yourself may be in one of those night seasons of uncertainty with your life, your career, your family. Možná tu dneska jste a jste zrovna v tom období nejistoty ohledně života, rodiny, práce. But I want you to know God's at work in your life. Ale chci ti říct, Bůh pracuje ve tvém životě. And if you will let him, he will turn your trial into a testimony. A pokud mu to dovolíš, on změní tvoji zkoušku ve svědectví. He's the one who comes and brings life. The enemy is the one who steals, kills and destroys. On je totiž ten, který dává život. Je to nepřítel, který přichází, aby kradl, zabíjel a ničil. I'm reminded in Psalm chapter 84, it talks about the valley of Baca. V Žalmu 84 se mluví o údolí Baka. And this valley is, they believe, is the valley I believe David wrote about as I walked through the valley of the shadow of death. Psalm 84. Takže jsou to verše 6 a 7. Žalm 84, 6 a 7. Blahoslavený je člověk, jehož síla je v tobě, který je odhodlán putovat. Prochází údolím balzámovníků a učiní je pramenem, nad to je raný déšť halí požehnáním. This speaks about a pilgrim, people that are on pilgrimage. They believe they're going somewhere. Tady se mluví o takových poutnících, o lidech, kteří někam putují, někam se vydali na cestu. And they find themselves in the valley of Baca. A najednou vstoupili do toho údolí Baka. That's a valley nobody wants to be in. Údolí balzámovníků. Je to údolí, ve kterém nikdo nechce být. There's one way in and there's one way out. Je to údolí, do kterého vede jeden vstup a jedna cesta dovnitř a jedna ven. It's sharp, jagged cliffs don't allow you to escape, but only one way in and one way out.
Jsou tam takové strmé útesy a není z toho jako úniku ve chvíli, kdy už jste v tom údolí. But the person whose heart is on pilgrimage, they believe they're going somewhere, they believe they belong to God, they believe they have a future. Ale ti lidi, kteří se vydali na tu pouť a vědí, že musí někam dojít a že je před nimi budoucnost a že je Bůh někam poslal. When they're in this valley, they don't give in to despair and to fear, but one translation says they stop and they dig a well. Tak lidé, kteří se dostanou do takhle drsného údolí, tak nepropadají panice, ale dokonce jeden překlad říká, že si tam vykopou studnu. They make it a watering place. Že to suché místo promění v zavlažené místo. And that's a picture of someone going deeper in their relationship with God. A je to obraz toho, kdy někdo jde hlouběji ve svém vztahu s Bohem. When they find themselves in a difficult place, they don't give in to fear or to worry. Že když se nacházejí, když zjistí, že jsou v těžkém místě, tak se nevzdají a nepropadnou strachu a starostem. Instead, they throw up their hands and they begin to worship God. A místo toho pozvednou ruce a začnou uctívat Boha. And they begin to pray. Začnou se modlit. And they're going deeper and deeper and deeper. A rozhodnou se jít hlouběji a hlouběji a hlouběji. And they're looking for living water. A hledají tu živou vodu. In a very dry place, in a desert place. V suchém místě, v místě pouště. And I want to encourage you today, if you're in a difficult position, don't allow fear to overcome you. Takže vás chci dnes pozbudit, jestli jste na těžkém místě, nedovolte strachu, aby vás přemohl. But it's time to dig a well. Je čas vykopat studnu. It's time to go for the living waters. Je čas hledat tu živou vodu. To dig deep through prayer, through the word and through worship, to draw near to God. Kopat hlouběji a jít do uctívání a přiblížit se k Bohu. And I like what God's response to a person that does that is he also brings pools of water and refreshing. A líbí se mi ta odpověď Boží, kdy Bůh přináší sám závlahu a občerstvení. Amen. God is a supernatural God and he brings a supernatural turnaround to those who draw near to him. Bůh je nadpřirozený Bůh a přináší nadpřirozený zvrat do situace lidí, kteří se k němu přiblíží. Amen. Amen. Don't give up. Nevzdávejte se. If you're in a place of discouragement, don't give up. Jestli jste na místě odrazení, nevzdávejte se. If you're in a place of uncertainty, don't give in to despair. Jestli jste na místě nejistoty, nepoddávejte se zoufalství. Because here's the point. Protože tady je ta pointa. Jesus has a solution for your situation. Ježíš má řešení pro vaši situaci. 3 weeks ago, you were given some news, some crazy news. Před 3 týdny jste dostali takovou šílenou zprávu, že? You've got to move. Musíte se vystěhovat. Well, where are you going to go? Kam půjdeme? We're a church, we're a group of people. Where can we meet? Where do we go? Jsme církev, jsme skupina lidí, kde se teda sejdeme. But you know, God presented a solution. Ale Bůh připravil řešení. You're sitting right here in his solution. A dneska v tom řešení tady sedíte. It might have been a crazy time between then and now. Možná to bylo bláznivý v tom období mezi tím. But he worked it all out. Ale všechno se to vyřešilo. And you're here today, worshiping today. Dneska jste tady, můžeme uctívat. Jesus has a solution for your situation. Ježíš má řešení pro vaši situaci. Amen. Jesus has a solution for our illness and our disease. On má řešení pro naši nemoc a chorobu. Jesus has a solution for our broken relationships. Všechny má řešení pro naše zlomené vztahy. Jesus has a solution for your dead-end career. On má řešení pro vaši kariéru, pro všechny záležitosti života. He can open doors that no man can open. Může otevřít dveře, které nikdo jiný otevřít nedokáže. Jesus has a solution for the debts that you can't pay. Ježíš má řešení pro dluhy, které nedokážete splatit. There's a time my wife had emergency surgery and it involved 2 hospitals in America. We had no insurance. V jednu dobu moje manželka musela na 2 vážné operace a ve 2 nemocnicích a neměli jsme vůbec pojištění. She had to have the surgery. Takže prošla tou operací. They examined her in one hospital, sent her to another hospital. Potom ji poslali ještě do druhé nemocnice. And a operating room in America starts at $30,000 without turning the lights on. Víte, a v Americe, když máte jít na operaci, tak zaplatíte $30,000 a to ještě ani nerozsvítili světla. Then you add all the staff and all the materials and all the labor. Takže to je 600 000 jenom takový vstupní poplatek. A potom je ta práce a všechny ty materiály a to
použití těch Well, strojů. we got a bill from the hospital that was in the tens of thousands of dollars. A dostali jsme účet, který byl na desítky tisíc dolarů, to znamená krát 20. It was way beyond our ability to pay. In fact, it was so big we couldn't even work out a payment agreement. Bylo to, asi to bylo přes $1 000 000 korun, ani jsme nedokázali si odsouhlasit nějaký splátkový kalendář, bylo to prostě šílená částka pro nás. You talk about a night season. Tak když mluvíte o období noci nebo temném období, Talk about feeling overwhelmed. a o tom, že se cítíte prostě na dně, sražený, Feeling powerless to do anything about it. a bezmocný, že s tím nic nedokážete dělat. What do you do when you don't know what to do? Co v tu chvíli děláte, když nevíte, co dělat? You look up. Podíváte se nahoru, You že? cry out to God. Řvete k Bohu. Amen. Aren't you glad that He's listening? Amen. Nejste šťastní, že on naslouchá? I got the bill in my hand. Já jsem měl ten účet z nemocnice ve své ruce. And I held it out. I said, Father, this is too much for us. Já jsem ho zvedl k nebi a říkal jsem, Otče, tohle je pro nás příliš moc. There's nothing I can do about this. Já s tím vůbec nedokážu nic dělat. This is a crushing weight. Tohle je to drtivá váha, drtivá tíha. Can you help us with this? Můžeš nám prosím s tím pomoci? I declare this bill paid in full. A já prohlašuji, že ten účet je zaplacen plně. Amen. About a month later, we received the invoice. A o měsíc později jsme dostali fakturu z nemocnice. And stamped across the invoice was 3 words. A na obálce tam bylo orazítkovaná obálka a bylo tam napsáno 3 slova. Paid in full. Plně zaplaceno. Plně uhrazeno. I'm here to tell you today, Jesus has a solution for your situation. Já jsem tady dneska proto, abych vám řekl, Ježíš má řešení pro vaši situaci. Amen. There's no difficulty too big for him. Pro něj žádná obtíž není příliš těžká. Allow your faith to begin to rise in his ability, not your ability. A tak chci, aby vaše víra povstala v jeho schopnosti, ne ve vaší schopnosti. Your brain wants to focus on your ability. Váš mozek se snaží zaměřit se na vaše schopnosti. And your brain will talk you out of your miracle like that. A váš mozek vás jako vymluví z toho zázraku. But if you could see your situation through the eyes of faith today. Ale pokud dokážete ty věci uvidět pohledem víry, That Jesus promised to never leave me nor forsake me. kdy vám Ježíš nám řekl, že nás se nikdy nezřekne a nikdy nás neopustí. The greater is he that's in me than he that is in the world. A že ten, který je v nás, je větší než ten, který je ve světě. And that by his stripes I am healed. A že jeho ranami jsem uzdraven. And my God shall supply all my needs according to his riches and glory. A můj Bůh naplní každou mou potřebu podle svého bohatství v Kristu Ježíši. If you could understand today that he has a solution for your situation. Rozumíte tomu dneska, že on má řešení pro tvou situaci? I can't answer the question of why you're going through what you're going through. Já vám nedokážu odpovědět na to, proč procházíte tím, čím procházíte. But I know the one who's going to help you through it. Ale znám toho, který vám skrz to pomůže. And it's not because you trust in your ability, but it's because you trust his ability. A to ne proto, že přestanete důvěřovat ve své schopnosti a budete důvěřovat v jeho schopnosti. He is a savior. On je spasitel. He's a redeemer. On je vykupitel. He's a provider. On je zaopatřovatel. He's a healer. Je uzdravitel. He is both Lord and Christ, the Lord of all. On je Pán, on je Kristus, Mesiáš, vládce všeho. This is who the disciples had been walking with. On je ten, s kterým učedníci chodili. But they found themselves with empty nets in their hands. A tehdy měli najednou prázdné sítě. But the story doesn't end there. Aren't you glad? Ale ten příběh tam nekončí, nejste šťastní. How many of you like a movie with a good ending? Kdo z vás máte rádi film s dobrým koncem? Yeah, we all like a good ending. Všichni máme rádi film s dobrým koncem, že? And so here they are, and I don't know why I don't even see with my glasses on. Now I know how many people speak English here. No secrets. Takže teď už vidím, kolik lidí tady umí anglicky, že se nic neutají. Říkal, to nepřekládám, že nevidí ani bez brejlí už. In chapter 21, verse 4 and 5. In John chapter 21, verse 4 and 5. Vracíme se do toho Jana 21 a jsou to verše 4 až 5. It says, but when the morning had come, Tam se píše, ale když přišlo ráno, Jesus stood on the shore. Ježíš stál na břehu. Amen. He had been there all along. All the time. Víte, celou dobu byl Ježíš na pobřeží. They had been working all night, fruitless. Oni pracovali celou noc a neměli z toho žádné ovoce. For them it was a time of loss, not a time of gain.
Pro ně to byl okamžik ztráty, ne okamžik zisku. It was a time of frustration and discouragement, not a time of praise. Byl to čas frustrace, But ne čas chvály. But the Bible says Jesus stood on the shore. Ale Bible říká, že Ježíš stál na pobřeží. And he had been watching over them the whole night. A celou noc nad nimi bděl. I want you to know today, he has not abandoned you and you are not invisible to him. Chci, abys věděla dneska, on tě neopustil a nejsi pro něj neviditelný nebo neviditelná. And he didn't leave them in their dilemma, but he cried out to them. A on je nenechal na pospas jejich dilematu, ale zvolal k ním. Notice his compassion, notice his love. Všimněte si jeho soucitu, jeho lásky. He addressed these grown men as children. Is that the check? Yes. Okay. To byli dospělí chlapi a on na ně volá děti. Children. Děcka. Such a soft heart towards humanity, Jesus. To je takové to jemné srdce, které má Ježíš vůči lidstvu. Such compassion for our lives and our situations. Takový soucit k tomu našemu životu a k té situaci. He sees you, maybe you are holding nets, empty nets here today, but he sees your situation. Možná si tady dneska držíš v ruce prázdné sítě, ale on vidí tvou situaci. They had become dulled in their toil and in their work. They didn't even notice he was there. A oni byli tak zabraní do té své úmorné dřiny, že si ani nevšimli, že tam Ježíš celou dobu stojí. And sometimes we could be in such a thick of the battle, we don't recognize that Jesus is here. A my jsme někdy tak zabraní do té bitvy, že si ani neuvědomíme, že tam je Ježíš pořád s námi. And that he cares. A že mu na nás záleží. And he's offering a solution for the situation. A že ti nabízí řešení tvé situace. You are not alone today. Nejsi sám. You're not forgotten today. Nezapomnělo se na tebe. You're not abandoned. Nejsi opuštěný. But Jesus is here even right now. Ale i teď je tady Ježíš. He's here to stretch out his hand and say, just take my hand. Je tady, vztahuje svou ruku a říká, I'm finishing up here this morning. už končím dneska. Amen. I don't know what empty nets might represent for you today. Nevím, a tak závěrem, nevím, co ty prázdné sítě pro vás reprezentují. But Jesus addressed them according to their need. Ale Ježíš je oslovil v té jejich potřebě. Children, do you have any meat or do you have any food? Říkají, děti, máte něco k jídlu? See, he knew their need. Děti, máte nějaké maso? On znal tu jejich potřebu. They had one answer for him. Oni pro ně měli krátkou odpověď. They didn't know it was Jesus. They just yelled back, no! Ani si neuvědomovali, že tam v dáli stojí Ježíš a jenom zakřičeli, ne! It's been a terrible night. We have nothing. Nemáme nic, byla to příšerná noc. Jesus' solution, Ale Ježíš měl řešení. is verse 6. Hey, cast the net onto the right side of the boat. A to je ve verši 6. Ježíš jim říká, vrhněte síť na pravou stranu. And you will find some. A něco najdete. Now, they've been fishing all night. Ne, my jsme rybařili tady celou noc. Do you think there's fish hiding on the right side of the boat that wouldn't allow them to catch? To si myslíš, že tady se schovávají nějaký ryby na pravé straně člunu? Jesus had a solution. Ale Ježíš měl řešení. He had a supernatural turnaround. Měl pro ně nadpřirozený zvrat. See, miracles never make sense. Víte, zázraky nikdy nedávají smysl. Why would I toss it here when here there's nothing? Proč by tady něco bylo, když tady nic nebylo? And the Bible says they caught such a great catch, but they obeyed the word. Ale oni poslechli to slovo. I tell you what, you need to stay in the word, stay close to Jesus. He'll speak to you about your situation. Něco vám řeknu. Zůstávejte ve slově. Zůstávejte blízko Ježíši uprostřed té tmavé situace, aby k vám mohl promlouvat. And so they did what he said to do. A tak oni poslechli, udělali to, co jim řekl. And they caught a catch of fish so big they couldn't even pull it in the boat. A oni chytli tak velký úlovek, že to ani nedokázali vtáhnout do lodi. As Forrest Gump would say, and just like that, their net was filled. Forrest Gump? Well, never mind. Forrest Gump asi, že řekl You know. nějakou hlášku, že prostě takhle se to stalo. In a moment, one word from Jesus can change your situation. Prostě Ježíš dokáže situaci změnit. Takhle. He can turn your dark night into a day of joy. Tmavou noc v radostný den. He can overrule all the natural laws if he has to. Dokáže
překonat všechna přirozená prostě souvislosti, zákony. The storms obey his voice. Bouře musí poslouchat jeho hlas. The fish obey his command. Ryby poslouchají jeho příkaz. I believe by the power of God he made the fish swim into the nets. Já věřím, že skrze Boží moc on přinutil ryby, aby naplavaly do těch sítí. Notice in their time of lack he gave them abundance. Všimněte si, že v době, kdy měli nedostatek, tak on jim dal dostatek. See, God's not holding back today. A Bůh nic od tebe nezadržuje. And he doesn't do things halfway. A nedělá věci polovičatě. He does things in abundance and overflow. Dělá je v hojnosti a v přetékání. But see, our natural eyes, we see lack, but Jesus sees abundance. My naším přirozeným zrakem vidíme nedostatek, Ježíš vidí hojnost. We see ourselves as weak and frail, but Jesus sees a champion. My se vidíme jako slabý, křehký, ale Ježíš vidí šampiona. We see loss, but Jesus sees victory. My vidíme ztrátu, Ježíš vidí vítězství. He turned their trial into a testimony. Změnil jejich zápas ve svědectví. He was there watching over them. Byl tam celou dobu nad nimi bděl, so that he would be able to help them. aby jim dokázal pomoci. Amen. Amen. All the while they were in the trial. Po celou dobu, kdy oni procházeli, byli uprostřed té zkoušky. The Bible says Jesus already had a fire with fish going on the beach. Tak Bible dále říká, že Ježíš už tam měl dávno rozdělený oheň a griloval rybu. Jesus is way ahead of you. Víte, Ježíš je hodně napřed před tebou. He already knows what you need and he's prepared a way. On už ví, co dávno, co potřebuješ a připravil tu cestu. Will you give him your struggle today? Předáš mu svůj zápas dneska. Will you give him the unknowns and the uncertainties? Předáš mu své věci, kde nevíš jak dál, a své nejistoty. And if you have fear and anxiety, can you just release that to Jesus today? He has a solution for your Jestli situation. máš strach, nervozitu, starosti, můžeš to uvolnit a předat to dneska Ježíši. When the net was filled, it was like their eyes were opened up and they said, "It's Jesus." Jakmile se jim naplnili sítě rybami, tak náhle se jim otevřely oči. Řekli si, teď je to Ježíš. And they went to the shore, dragging the abundance with them. They couldn't even pull it in the boat. A tahli sebou k břehu tu hojnost, ani to nedokázali dostat do lodi. And they fellowship with Jesus. A měli společenství s Ježíšem. By a fire. U ohně. And the night was over. A noc skončila. Your trial has an expiration date on it. Vaše zkouška má datum expirace. It's like the milk in your refrigerator. Tak jako mléko ve vaší lednici. There's a time it's over and you need to get rid of it, right? Dříve nebo později přijde doba, kdy vyprší platnost a musíte to mléko vyhodit. Jesus will not leave you in your struggle, but he has a solution for you today. Ježíš tě ve tvém boji nezanechá a má pro tebe řešení. It's time to finish. Tím končíme. I really, you know, only God knows why I had this message here today. Víte, já nevím, proč jsem tohle dnes tady musel kázat, Bůh to ví. But if you have heavy burden today, Ale jestli jsi tady a máš nějaké těžké břemeno, něco tě obtěžkává, if you're in a situation where you don't know what to do, jestli jsi v situaci, kdy vůbec nevíš si rady, nevíš kam dál, I know one who can help you. tak já znám jednoho, který ti dokáže He's pomoct. helped me many times. Mě pomohl mnohokrát. He's turned many of our difficulties into triumphant victories. A mnoho našich těžkostí proměnil v triumfální vítězství. And he's stretching out his hand today, just say, he said, just take my hand, I'll lift you up. A on k tobě vztahuje svou ruku, podává ti ruku a říká, hýdni mou ruku, já tě pozvednu. He has a supernatural turnaround for somebody here today. Věřím, že je tady někdo a Bůh pro tebe má nadpřirozený zvrat. It may be physically, financially, Může se jednat o fyzickou věc, finance, spiritually, duchovně, but he's here. ale on je tady. Don't walk out that door with your burden today. Neodpusťte dneska tyto dveře, neodejdete odsud s tím břemenem. Jesus is here. Ježíš je tady. He's here to lift you up to a new height. On je tady, aby tě pozvedl do nových výšin. He's here to bless you. Aby tě požehnal dneska. He's here to reveal his power, On je tu, aby zjevil svou his moc, compassion and his love. svůj soucit, svou lásku. He has a solution for your situation. On má řešení pro tvou situaci. Can you say that with me? Jesus has a solution for my situation. Můžeš se mnou říct, Ježíš má řešení pro mou situaci. Do you believe that today? Věříš to?
if you need his help, jestli potřebuješ jeho pomoc, if you're in over your head, jestli to máš úplně nad hlavou, toho máš. and the solution you need is beyond your reach, you just can't lay hold of A it. jestli to řešení je jakoby mimo tvůj dosah, že se vůbec nedokážeš k tomu vztahnout, Regardless of what it is, I want to ask you to stand to your feet if you need Jesus' help today. ať už je to v jakékoliv oblasti, jestli máš něco takového a chceš, aby ti dnes Ježíš pomohl, vstaň teď v tuhletu chvíli. You can have your dignity or your deliverance. A chci ti říct, buď si zachováš svou důstojnost, anebo dostaneš dneska osvobození. When I need a miracle, I don't care who knows about it. Víte, když já potřebuju zázrak, tak je mi úplně jedno, kdo se o tom dozví. I need a touch from God. Já prostě potřebuju, aby se mě v tu chvíli I need a breakthrough. Já potřebuju průlom. Amen. Amen. He sees you. He's watching over you. Just lift up your hands. On tě vidí. Tak pozvedněte teď ruce, jestli si to ty. And with your own voice, just begin to give him your struggle right now today. Svými vlastními slovy, prostě předávej mu svůj zápas. Řekni mu, jaký boj prožíváš. Lay your burden at his feet today. He loves you. Řekni mu to všechno, slož to k jeho nohám. On tě miluje. He's stretching out his hand, saying, take my hand. On vztahuje svou ruku, on se tě chce dotknout. Oh, Jesus, I thank you for these that are here today. Ježíši, děkuji ti za ty, kteří tady dnes jsou a vstali. And Lord, they're expressing their need for you today. Oni vyjadřují svoji potřebu a to, že te potřebují dnes. And Lord, I know that the one they need is right here. It's you, Jesus. A drahý Pane, já vím, že ten, koho potřebují, stojí právě uprostřed nás. Jsi drahý Ježíši. There's no problem too big for you. Pro tebe žádný problém není příliš velký. Lord, I pray for healing today. Pane, já se modlím za uzdravení. Lord, I pray for mercy to flow today. Modlím se dnes za to, aby plynulo tvé milosrdenství a odpuštění. Lord, I pray for financial breakthroughs today. Modlím se za finanční průlomy dneska. Lord, I pray for miracles today. Modlím se, aby se děly zázraky. For it is written, Neboť je napsáno, Jesus the same yesterday, today and forever. že Ježíš je tentýž, včera, dnes i na věky. And what you were doing 2,000 years ago, you're doing today. A to též, co jsi dělal před 2000 lety, děláš i dnes. You have not left us alone. Nezanechal jsi nás o samotě. You are with us in the struggle. Jsi s námi v našem zápase. And you want to reveal your power and your might and your love in our difficulty. A chceš zjevovat svou moc, svou velikost a svou lásku uprostřed našich soužení. Thank you for showing us how great you are today. Děkujeme za to, že nám ukazuješ, jak jsi veliký. Thank you for the solution you have for our lives today. Děkujeme za řešení, které máš pro naše. Thank you that you opened the door and made a way for this church to meet here today. Děkujeme ti i za to, že jsi otevřel dveře k tomu, aby se tato církev mohla začít scházet na tomto místě. Lord, we give you our burdens. My ti, Pane, vydáváme své břemena. We give you our fears and our anxiety. Předáváme ti naše strachy, naši nervozitu. Because we can trust you Protože ti můžeme důvěřovat. with our future. Ohledně naší budoucnosti. Thank you, Jesus. Děkuji ti, Ježíši. And I pray that everyone, Lord, that's calling on your name today, go ahead and just call out to Jesus today, that you will touch them, Lord. Když se dál modlete, volejte k Ježíši, řekněte mu, co vás trápí. Já se, Pane, modlím za ty, kteří k tobě volají. Yeah, call out to Jesus right now. Volejte k Ježíši teď. Call out for his help. Řekněte mu, aby vám pomohl. Ask him to help. Poproste ho o pomoc. I've seen miracles when I ask for God's help. Víte, já jsem viděl zázraky ve chvíli, kdy jsem jednoduše poprosil Lord, Boží I pomoc. thank you for supernatural solutions. Tak ti, Pane, děkuji za nadpřirozená řešení. And I speak blessing over this house. A promlouvám požehnání nad tímto celým domem, I speak a blessing over this property. nad tímto pozemkem. I speak a blessing for over every family that's represented. Your kingdom come, Lord. A modlím se za požehnání pro každou rodinu, která reprezentuje tvé přicházející království. And I pray that you bring peace Modlím se, abys přinesl pokoj into every soul, každé duši, that they can trust you, God. aby ti všichni mohli důvěřovat. Thank you. Děkujeme ti. Now can we give Jesus just a hand clap of praise and thanks? Můžeme zatleskat Ježíši. And I'm going to be waiting to hear how he's turned some trials into some testimonies. Já se těším, až uslyším ta svědectví, jak Bůh proměnil ty těžkosti ve svědectví. Hey, God bless you. Thank you for having us here this weekend. We love you and can't wait to come back maybe in the future, Lord willing. All right?
Have a great day. Takže děkuji vám. Jesus as a solution for your situation. Děkujeme, jsme rádi, že jsme tady mohli být. Těšíme se, že někdy přijedeme zpátky a Bůh má řešení pro vaši situaci. Thank you. Tak, děkujeme moc za poselství. Bylo to úžasný. Já jenom chci říct, že jsem Dagovi neřekl, vůbec nic jsem mu neprozradil, že tady máme takové období zkoušek, že někteří mnozí prožívají různé zkoušky. Věřím, že mu to opravdu položil Bůh na srdce. Děkujeme za to slovo.